Materiál původně označený číslo 9, nyní 8, zpráva o hospodaření Lesy 2014. Kolegové z odboru životního prostředí jsou k dispozici, takže já rovnou otevřu rozpravu členů zastupitelstva. Je to standardní každoroční zprávy o tom, jak se nám daří v lesích. Pan inženýr Svoboda, prosím. Já nemám žádný dotaz, spíš jenom připomínku ke zpracovateli, aby, nevím, jestli ta chyba, která je tam pod tabulkou v příloze, jestli má jenom zkontrolovat, jestli to bylo pravdy čteme, tak vás ujišťuju, že někteří ano. Prosím, na době se příště by tam nemuseli být, to je jediný, co k tomu má. Pod tabulkou na první straně vyplývá s někým tím, tak prosím, příště s tvrdým. Jinak k tomu nemám žádné připomínky, ta zpráva je kolikové úplně stejná. Takže... Tak děkuji za postřeh. Důkaz, že zastupitelé čtou materiály v hlině. Další dotazy nejsou. Díky. Zeptám se tedy veřejnosti, zda má někdo dotaz k této zprávě. Není tomu tak, nevidím, takže nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Zastupitelstvo města Tišnova bere na vědomí zprávu o hospodaření Lesy 2014. Kdo je pro? Všemi hlasy, děkuji.